Dobrý den, vítám vás v našem showroomu celomasivních postelí Montero na Starém Rancku na Vysočině. Dnes si představíme tuto celomasivní postel Heavy S05. Jedná se o velmi robustní celomasivní postel, kterou zde na prodejně máme vystavenou v provedení dub lak přírodní. Její tloušťka hlavového čela je 39 mm a tak stejně v tloušťce 39 mm je i bočnice a samotné nožní čelo. Její zajímavostí je hlavové čelo, které je zasazené v decentním rámu, takže působí velmi moderně. A co je i zajímavé, jsou vlastně její nohy, které jsou do takzvaného tvaru L. Takže opravdu tady je vlastně takhle krásně vidět ten detail té nohy. Tato postel je zde vystavená v rozměru 180 na 200, ale může být vyroben jakýkoliv rozměr na přání zákazníka. Už ve standardním provedení je výška rámu 50 cm a výška hlavového čela 105 cm. Tudíž se tato postel hodí pro osoby, které jsou vyššího vzrůstu, ale samozřejmě i třeba já, kdo je menšího vzrůstu, si může vybrat. Každopádně právě ten vysoký rám je výhodou v tom při vstávání z té postele samotné. Samozřejmě nesmíme opomenout výšku matrace, kterou máme doma, ale tu si potom můžeme navolit do třech různých výšek, kde můžeme ten rošt namontovat při montáži vlastně, o kterou se postarají naši montážníci. Můžu si ale samozřejmě hýbat s výškou té postele, nebo bych řekla té matrace, podle toho, aby mi to bylo pohodlné při tom vstávání z té postele. Pod tuto postel můžeme zvolit několik typů úložných prostor. Jeden z nich jsou šuplíky, kdy vlastně ze stran mi budou výjíždět z každé strany dva šuplíky a přední nožní čelo spustím až na zem, což se tomu říká varianta A. Nebo vložím velký úložný prostor po celou postel, kdy vlastně mě pořád může proudit tam vzduch, ale mám vloženou, řekla bych, bedínku pod postelí a potom od nožního čela mám ten úložný prostor přístupný. Poslední variantou je potom úložný prostor box, kdy vlastně stáhnu přední nožní čelo a i bočnice až na zem. Mám největší úložný prostor, který je v nabídce, to znamená pod celým rozměrem té postele a výhodou je, že je bezprašný. Opět zase přístupný od nožního čela výklopnými rošty. Samozřejmě mohu ale nechat postel větrat, když nepotřebuji úložný prostor, můžeme nechat cirkulovat vzduch, což je dobré právě pro samotnou matraci, protože se v noci potíme, takže je potřeba, aby lépe větrala. Tato postel je tady na výstavě v provedení dub lak přírodní, což znamená, že ten lak je hodně lesklej, je to příjemný na dotek, je to už není potřeba s tím vlastně do budoucna nic dělat, takhle to zůstane, ale nabízí se i několik dalších variant, které si představíme. Veškeré celomasivní postele, které máme v nabídce, se vyrábějí jak z bukového, tak z dubového dřeva, které se dále buď upravuje olejem či lakem, kombinací obojího, anebo krycími barvami. Což znamená, při olejové úpravě je struktura dřeva otevřená, tím pádem dřevo může nadále pracovat, je to velmi přirozený efekt, který působí hodně jemně a hedvábně. U láku se struktura dřeva uzavře a takto vám ta postel zůstane barevně už na celý život. Působí to velmi lesklým dojmem. Pro fajnšmekry nabízíme úpravu obojího, což znamená, že se postel nejdříve naolejuje a potom se uzavře struktura lakem. V nabídce máme také pastelové krycí barvy. Přijďte se podívat do našeho showroomu na Starém Rancku na Vysočině. Rádi vás tu přivítáme a veškerý sortiment představíme. Těšíme se na vás.